Vážení diváci, přeju vám pěkné sobotní odpoledne. K nedožitým 80. českého herce, populárního komika Jaroslava Štercla, jsme vybrali ze Zlatého fondu představení operety Járy Beneše Na té louce zelený z roku 1972. Jaroslav Štercl si zde s chutí zahrál hajného Štětivce. Věříme, že vás vzpomínka na oblíbeného herce potěší. Významný den. Přijede dnes nová velitelka, kterou jí strýc velvážen pan Skalický podle závěti svého zesnulého bratra povolal ze Švýcar, kde byla znavit to? Domů ji povolal. Samozřejmě tam vím. Volal. Dnes tedy převezme hospodářství, které je přičinění vás všech a přirozeně hlavně mým v tom nejlepším pořádku. Jak jistě víte, mě pan Skalický pověřil, abych připravil její velkolepý uvítání. Tak si to tady všecko hezky zopakujte a já v důsledku vyschlýho pramene se ještě půjdu podívat na jiný rizikový pracoviště. Marně čekám své moje dníčka.
Petru! Pandolina! Tomu se říkáte pracovat, ticho, ticho, ticho. Frajlein Alena přijede každou chvíli, oni si tady tancujou. No jo, táta nám nakázal, abychom si přeskoušeli to. Co to? Nic, nic, žádný zkoušení, do práce, holem, harš, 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 harš. Kde je ten chlap? No, štětivec. Táta, jo, ten čelářík, ne, prosím, on šel do obory, protože on... On má vyschlej pramen. Já vím, staropramen, to znám ne, moc dobře. A já jsem tady na všechno sám. Tak do práce! Honem, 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 honem! A pan Štětivec se pláká bukvíre, ale až já ho mizeru najdu, já z něj nadělám sezanku. To já se jdu koukat, oj. Jo, pane! Kamizolka zelená, srdce jako led, takový je myslivec, aspoň na pohled. Nezahoří, nevzplane, zná však láse plout, dovede si každý květ utrhnout. Pouboj se stál jen volně žít, když jednu a hned za jinou touží. Ne, plač děvče, tak to musí být. Co by bylo do myslice za co pak by stál, kdyby snad se hezké dívce lásku vyznat bál. Mysliveček pomiluje, věrnost nikdy neslibuje. Zaklepá-li na srdíčko, vždy je pozván dál. Pádiv, no, pádiv. Tak jestli se mi to ještě jednou stane, že mě při tak slavným dnu budou se, co je zase? Co? Někdo na nich vzpomíná. No, budou sedět v hospodě na pímu, tak letěj sofort, ale sofort pryč. Poslušně, hlásím, Oberforst, já neseděl, já pracoval. Pracoval v hospodě, člověče, že se trochu nestalo. Prověřoval jsem jejich nejjasnější rozkazy. No dobře. A mají všechno hotový, nezapomněli na... Všechno, pojíma, všechno. Co je za? To je, aby se mi neslepilo patro ze suterénem. Jo. Ajle. No, napsal si to, tak no. Nasekat panu nádlesnímu. Co? Chlojí. Jo. Přehlídnout hajiny. Právně. Na faze v noci nakrást růže či jiné sezónní květiny. Ano. A objednat soudek piva. Ano. To jsem všecko učinil. Moment, já jsem pivo vůbec neříkal. No to jsme právě u toho, protože řeč se mluví a pivo se pije. No, Štětivec, oni by taky jenom od rána do večera seděli v hospodě na pivu, ale to se neměli dávat na hajnýho. No teď já taky, pane Oberforst, měl před válkou úplně jiný zaměstnání. Prosím, jak kde byli? V Praze u Pleku. Jo. A co tam dělali? Zasloužili ho spotřebitele. To věřím, že se jim líbilo. Pane nadesní, v zámeckém parku jsou něčí koně. Ježišmarja, jak je tohle to možný? Poslušně, hlásím, to jsou koně vraný koně, to jsou koně mý. Kriste, na nebi Štětivec, kdo dovolil pustit koně do zámeckého parku? Sám pan velkostatkář dovolil bych pustil zámecký koně do zámeckého parku. Protože chystám pro slečnu Alenu velký překvapení. Překvapení? Překvapení. Sám pan velkostatkář mě udindal, abych jako hlavní číslo dnešního ceremoniálu předvedl slečně Aleně vysokou školu selský jízdy. Tato! Neboj se, až uvidíš moji džigitovku. Jsou bez starostí, pane Oberforst?
Jak jistě vědí, já jsem za mlada sloužil u dragonů. Já byl nejlepší voják v celém regimentu. To býval život. Jaj! Nelekaj se, když si zaspomínám. To se nám taky jednou stalo, že nám takhle na dvůr do kasáren vběhnul splašenej vůl. Co by neřekli, co já neudělal. Já jsem bafnul kvér a jednou ranou jsem dotyčnýho vola skolil. Já ve službě neznal vlastního bratra. No dobrá, pane Štětivec, ale doufám, že si neuděláte s tou svou selskou jízdou ostudu. Pámo, dál nebude, jak řekl Horimír na moravském poli. Helej, pane. Honem, už jsou tady, pozadí, honem. Tak to jsem opravdu zvědav, jak ta moje letaž vypadá. Alečko! Domů, Alenko. Doufám, že tady budeš šťastná. Ani nevíš, strýčku, jak jsem se na domov a na tebe těšila. Víte, pane nadporučíku. Ano, pardon, můžeme. Zajisté přivítání bylo skutku šarmantní. Pan byl tak laskav a doprovodil tě. Ach, odpust, strýčku, úplně jsem zapomněla. Ale ty už se nepamatuješ na našeho bratránka Gustava. Bratránek Gustav, nespomínám si, to je... Gustav Horovic! Dříve baron z Horoviců, nadporučík CK 13. dragounského pluku Monte Piccolomini mimo službu. Majitel velké stříbrné a 14. další vyznamenání. Za statečnost před přítelem dovoluje si představit se vám. Hurá! Hurá! Tak koho, pavujte na činnost. Děkuji vám. Mladý Štědivec! Cuxfíra 37. pluku Lancer. Nositel malý bronzový do zařený útěk před přítelem. Poslyšte se vás! Hurá! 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 Gris, kolege, Zeus, daj si pohopotem. Javul! Javol! Ráne, Teřínko, tak dnešním dnem ti odevzdávám tvoje dědictví. Děkuji ti, strýčku. Doufám, že povedu hospodářství dobře. Hodlám se ovšem zavést celou řadu změn. Změn? Jak to? Nutno jít s duchem času, milý strýčku. Praktikovat nové metody, zejména v lesním hospodářství. Lesy jsou zde krásné, ale poněkud zanedbané. Cože, pane nadlesy? To má pravdu, když jsme se měli, zastavili jsme se před oborou a šli jsme kousek pěšky. A tu musím konstatovat, když jsme přišli k těm čtyřem obrovským nádherným starým dubům, tak jsem tam upadl přímo do estázy. Ovšem, líbí dovolit, pane Overleitland, za to ovšem já nemůžu. To vidí, některý lidi jsou čuňata. A potom taky nemají na takový místa chodit, když ráno. Ale já myslím, že se to dá vypusovat. Pro první dobu jsem si pozvala na pomoc profesora Burdinka. Je sice filolog, ale věnuje se také agronomii, jak ty amatér. No naše hospodaření se dosud osvědčovalo. Já těm novotám moc nevěřím. Pan profesor se zabývá zejména křížením domácích užitkových zvířat s lesní zvěří. Ano. Docíluje překvapujících výsledků. Žasili byste, co se mu někdy nehodí. To vždy milostivá dovolila, dovolil bych si zapříčinit, že tady byl loni u nás taky jeden pan profesor takhle namyslivně na rekremaci. Na rekreaci. Na čo? Na rekreaci. Na rekremaci, když říkám. A ten taky skřížil svůj pohled takhle s pohledem naší Hančí a narodila se mu paska. A kdo spravoval do pozdejší lesy? Tady náš pan nadlesník. Milý pane, po co jsem
viděla to lenkou lesy, to je vyčiněná džungle. Až přijede pan profesor Bulfínek, vypracuje vám nový lesní plán, který budete přesně dodržovat. A propos, jsem zvyklá své zaměstnance oslovovat pouze příjmením. Tituly u mě neplatí. Rozuměl jste? Ne, ano. No my lidé z vyšších kruhů si samozřejmě nemůžeme pamatovat všechny tituly, které jsme když tím podaným propůjčili. A kdo to má na starosti za Matěj Štětivec, lesní hajníka, nejlepší střelec na okrese. Taky mi tady mlostivá sečno, říkají Vilda Telo. Kolik máte v revíru zajíců? Mlostivá promina, ale těžko budu moc posloužit, poněvadž oni se hrozně blbě počítají. Oni furt lítají sem tam. Ale to jsou kort nějak rozšutrovan. Ovšem, mlostivá, já taky... Jsem hajnej, já nejsem statistik. Do 3 dnů mi podáte přesnou zprávu. Mimochodem, to, co jsem řekla, prvé platí pro vás žádný titul. Budu vám říkat pouze... Štětivec. Prostě vám nemůžete říkat Štěťo. Nebo Vildo. A kdo je vlastně ředitelem mého panství? Neměli jsme ředitele, mou pravou rukou je náš pan inženýr. Kde vlastně je Jiří? Je prosím dole v zahradě přijde. Díky, pás, dovolte, aby se šel po něm čílol, pardon. Ne, nestojím panu inženýrovi ani za uvítání. Ale nesmíš být tak přísná na naše lidi, Halenko. Jsi trošku nervózní po cestě, viď? Počkej, já dám připravit tvoje pokoje. Ani představit se mi nepřišel, ten pan inženýr. No, to je opravdu nepěkné. Když dovolíte. Skočím si teď do vozu pro svoje flakóny a rakety. Mám strach, aby mi to lidé při přednášení jaksi nerozbili. Pardon. Po. Po. Koko. Pardon. Odpuste, že ruším, ale právě mi řekli, že si přejete se mnou mluvit. A pan inženýr? Ano. Vy jste nevěděl, že jsem přijela? Promiňte, trhal jsem v zahradě růže. Tak, a kdo vám to dovolil? Je to vaše zahrada? Ale já ji trhal pro vás. To jste si mohl ušetřit. Tak vy jste tady vedl zdejší hospodářství. Ano, poslední 4 roky. Ale jen 4 roky? Aspoň nebude škoda tak veliká. Jak to prosím? Již první zběžná prohlídka mi totiž ukázala, že jste si vedl velice neodborně. Neodborně? Jsem přece inženýrem. Aha, nemám důvěry. Tyhle diplomované sedláky. Já jsem lesním inženýrem. To je mi stejné. U mě stejně žádné tituly neplatí. Budu vás oslovovat pouze příjmením. Pavinka, to asi nepůjde. Není vám to snad vhod? No to ne, ale pochybuji, že to bude vhod vám. O to se nestarejte. Budu vám říkat příjmením a dost. Prosím. Jak se jmenujete? Miláček. Pane, no dovolte. Vy jsem vás upozorňoval, že vám asi nebude vhod říkat mě Miláčku. Tedy uhodl, ale mohu vám říkat, jako říkám svému šoférovi, pouze křestní jménem. Prosím. Vaše křestní jméno? Jiří. Jiří, to se mi nelíbí. Tak? Před příliš jste zvýrazné a pak můj poslední šofér se jmenoval Ludvík. Hned se mám učit nějakým novotám. Budu vám říkat Ludvík. A já se jmenuji Jiří. Bojím se, že si budete muset zvyknout, že až zavolám Ludvík, že přijdete ke mně. Bojím se, že si budete muset zvyknout, že až zavoláte Ludvík, že k vám nepřijdu. Uvidíme. V nejbližších dnech sem přijede pan profesor Bulfínek, který celé mé panství přeorganizuje. O, jaká čest. Budete mu kruce. Ano. Ani můžete jít. Služba. Ludvík, upadla mi rukavička. Ludvík, stůjte. Vy jste mě volala? Ano, Ludvík. Promiňte, já myslel, že jste volala mě. Jiří! Vražte si psát. Což nevidíte. Ano, upadla vám rukavička, že? Prosím. Děkuji, Ludvík. Co? No, jak vidím, jste se seznámili. Ano, sešna byla ke mně velmi přívětí. To jsem opravdu rád, mohu ti pana inženýra jenom doporučit, to je znamenitý chlapík. Už jsem si všimla, zdá se však, že poněkud nerozlíká. Nedoslíká je. Smíte sešně nabídnout růže, ale no, samozřejmě. Pro ní vlastnoručně natrhl. Prosím, sešno. Děkuji. Miláčku. Já můžu. Stříčku, prosím, že otevři mi nepokoje. Jsou připraveny, ale buďte tlaskava, počkej tady ještě chvíli. Totiž náš hajní Štětivec připravil ke tvému uvítání takovou slavnostní scénu a kdybyste dorešla, tak mu zkazíš radost. Jakou scénu? Tanec děvčat ze statku, přehlídku sarské jízdy, cvičel to zochy ze zdejší vesnice celé 3 neděle. Tak to jsem opravdu zvědavá. Štěťo, začněte! Zdravo!
ty nano, pojďte maličký, pojďte. Hanči! Už je 6 hodin a táta ještě není doma, až se vrátí, já mu jich nandám. Hanči, slyšíš? Už zase bouchají, zatracený pytláci a ten můj starý si dřepí v hospodě. Rychle běž pro něj, než tam propije kalhoty. A tady tomu místu říkáme na Týlce Zelený. Je to naše poslední hájovna. Bydlí v ní hajný štětivec se svou rodinou. A to je ten váš dragoun, co nám ráno tak krásně spadl z koně. Ano. Ale bydlení tady má hezké. No, jde to. Možná, že by se tu vyplatil hotel. Hotel? Myslím, turistické letovisko. Něco takového, jako je Hubertus. Ty sem nevede žádné spojení. Ale to nevadí, tady ten les se vykácí, místo něho se tady zřídí bazén, tenisové kurty. Proboha slečno, přece byste neobětovala takový starý, nádherný les? Ale co s ním? Právě proto, že už je starý, tak ho můžeme pokázat. Odpuste, ale to je vyhazování peněz oknem, ne? Jsou to vaše peníze, Ludvík? Pravda, pro mě za mě si tu postavte třeba mrakodrap. Ale prosím vás, ten starý les nám tady nechte. Počkám, až to řekne pan profesor Gulfínek. Chcete-li tomu pánovi předkládat všechny moje rady k rozhodnutí, jsem na vašem panství zbytečný. Prosím vás, proč mě pořád rozčilujete? Bolí mě z vás hlava dudou. Prosím. A to stojí pod silnici pod lesem. Čekal jsem, že budete cestou unavena, tak jsem nařídil tomu vašemu panu Ludvíkovi, aby jel za námi. Jak pozorné, jenže já půjdu pěšky a lesem. Jste však unavena a do zámku je daleko. Myslíte, že neumím chodit? No, to snad ano, ale za chvilku se začne stmívat. Vy se v noci v lese bojíte? Já? Prožil jsem v lese půl svého života. No a já v něm chci prožít dnešní podvečer. Nebudete toho litovat, slečno. Večery se stíny prodlouží a splynou v modravé šero. Když ptáci usínají ve větvích a zavládne velké ticho, je les nejkrásnější. Laně a jeleni výjdou na mítiny k potokům. Tisíce hvězd se cpití na nebi a stříbrný měsíc vykouzí ty nejkrásnější fantazie stínu, jaké zná. A v takových chvílích otvírají lidé svá srdce. Mají ovšem v komu. Proč osud lidských srdcí je tak neznámý, kdy život jako kniha leží před námi? Proč tolik nesnází, kdy cestu provází, proč lidé, když se sejdou, se zas rozchází? Snad proto v světě nemůže víc štěstí být, že vždy ti jimž osud určil spolu jít. Ač milí k tobě jsou a vedle sebe jdou, se přece nikdy nikde nesejdou. Jenom když slunce ke spánku ulehne v lůžko z červánku a luna stoupá výš a výš, to srdce přes jde srdci blíž. Hvězdy jež ploudí oblohou, nikomu říci nemohou. Komu šel svoji lásko dá, ten komu touha nedá spát. Co dneska třeba vzácným ještě nezdá se, to marně chceš a zpátky voláš po čase. Vždyť všemu, co směrá, pak musí s Bohem dát, když smutek listí žloutoucího v srdce, pak líto je těch promarněných soumraků, kdy tolikrát ti ohně plály ze zraku, kdy hořela pálí, kdy chtěl si tolik říct a neodvážil si se říct si. Jenom když slunce ke spánku ulehne v lůžko z červánku a luna stoupá výš a výš, tu srdce přec, kde srdci blíž. Hvězdy jež bloudí oblohou, nikomu říci nemohou. Komu šel svoji lásku dát, ten komu touha nedá spát. Myslivečka, on si bude ještě zpívat.
Že se nestydíš, celý den třepě v hospodě a takhle mi pak přijde domů. Umučená hodino, co já se s tím tvorem natrápila. Ty seš mi pěknej chlap, obora plná pytláků. Pan nadlesní byl tady a rány slyšel, počkej, až tě vyhodí, pak bude s náma amen. Co pořád koukáš na ty hodiny? Ale tady pozoril takový ohromně napínavý mač. Čekám, co se dřív zastaví, jestli ty moje cibule nebo ta tvoje huba. Svatá Adeško, co jsem ti udělala, že jsem dostala takovýho hroznýho chlapa? Kdyby jsi se nerovala, kdyby jsi viděla, jak jsem se dneska vycajknoval před samotnou slečnou Alenou. Ty a vycajknovat se, jo? Samozřejmě, bylo velký uvítání na koní. Mě samozřejmě dali toho nejbujnějšího obře. Samotná slečná Alena měla obavy, aby se mi něco nepřihodilo. Já, pán milostivá slečno, buďte bez starosti, já jsem z domova zvyklý na jiný kobily. Jo, tě praští! No to víš, pak mě přivedli ke komoni. Samozřejmě dali mě toho nejbujnějšího obře. Já se na něj vylítnul, on vyhodil poprvně. Já na něj vyskočil podruhý, on vyhodil podruhý. To už mě to dožralo, tak jsem mu takhle rafnul za tu hřívu, on se rozepijal, zarzál, a já na něj zařval do ucha, jaj, šemíku, a už jsme si to hrnuli k neumětelům, holka. Kdyby jsi viděla, co tam se dělo, keď boží dopuštění. Lidi křičeli, muži jásali, ženy kvíleli, děti zdvihali svý matky. Ne. Obráceně. No. Já jsem přijel, pak jsem sjel z koně, pak jsem slečně Aleně k nohou. Ona vzala bílou růži, to nevím, jestli to nebyla čajovka, vložila mě jí do ruky, políbila mě na čelo a povídala, pane Štětivec, teda něco takovýhle, teda takovýhle cirkus jsem ještě v životě neviděla. Tak tohle teda věřím, ale že by tě slečna líbala. Jo, je to ještě docela hezká ženská, že jo? Já ti řeknu, stará, ty by si byla hrozně mizerná slepice. Jseš porád taková nesnášenlivá. Nech těch řečí a běž domů, jo? Jsi nalitej jak slíva. Já jsem nalitej? Ty na mě něco pozoruješ? Já jsem nalitej. Dej mě bafnout do balónku. Když jsem dohromady nic neměl. 6 piv, 12 pumprlíků, 3 lampy a teď mám okno. 6 piv a 12 pumprlíků. No počkej, až se z toho probereš, já si to spočítám. To je zajímavý, krásně to střihnul a blbě to ušel. To je zajímavý, jak se za doma mění. To je zajímavý, když jsem si to bral, tak to bylo k nakousnutí a teď je to k zakousnutí. Hej, župy, po chalupy, hej, župy, Vokolo chalupy, hej. Pane, bych tady byl zapomněl slipry. Hej, župy, hej.
lidé čestní, lidé hezký, došli jste! Ustav dělů! Provizlej huláka a samoze! Loutiv a cesty na lesky nemohá, jímám se volat i o pomoc. Hola ho, hola ho! Co to tady za zem? Člověče, co mi tady hnete? Tady jste vagantici. Díky vám, statečný morále. Tady spažíte zjev? Díky vám, zachránil jste mne před jistou záhubou. Mohu zde na chvíli složit své zemdlené tělo. Pomůžete, ale zvláceli tady nesmí. Děkuji. Tady jste vagantici, tady nejste na těhlenom poli. Buďte bez obav, ticha již neporušíme. Však joj, rcete mi, statečný horale, kudy se dostanu do podlesí. Omylem o stanici dříve vystoupiv, lesní cestou jsem se pustil, pak mapu svou ve smrčí ztrativ, černými hvozdy jsem bloudil. Toto tě snemýlím-li se hájovna s přízviskem na tý louce zelený, jak jsem tam očetl. Proto nějakej zapomenutej polapskej slova. Ano, ano, se to tady zduje. Na louce zelené té. Ano. Bylo mě o této samotě již cestou ve vlaku vyprávěno. Obývá prý zde hajný štětivec s jménem, který od častého požívání alkoholických nápojů je z ducha matného a rozumu křiblblého. Co jsem to řekl? Popakujte to ještě jednou. Ducha matného je onen hajný. Jo. Tak helejte, mladíko, tady mi žádný zemřelý tělo skládat nebudete. Seberte si svých pět švestek, tady na tu tasemnici a už se chcete. No. Ten? Aby vám to bylo jasný, ten duch matnej, ducha přiblblého, to jsem já. Promiňte, statečný horale, promiňte. Pojď stát! Pojďte. Plej duchám, přibudle. Stát, a co to máš ty klasy? Toť bažan zlatý Reposcus aureus zvaný. To vidím. A kde jsi ho vzal? Zakoupil jsem ho v Praze. V Praze? Ano. Jsi zakoupil bažanta. Já ti řeknu, kde jsi ho vzal. Trhnul si nám ho tady požetnici. Podívejte se na něj. On je to jako odřená šachovnice a ještě ke všemu je to pytlá. Povolte. Mlče? Dovoluji se ohradit i proti výtkám najnirázu urážlivého. No. A znovu dím, že ptáka tohoto jsem zakoupil za obnos z gáže ušetřený. Ptáka? Jsi zakoupil za obnos z gáže ušetřený, jo? Ano. A ten vocaz je z dobírky, jo? Tak to ne, chlapečku, to si se mnou užiješ teda. To si se mnou teda, to si padnul na pravýho teda. To si, Barbora? Pojde! Papír Ingolf? Připrav si vzdělovací prostředky, budeš stát protokol. Koho to chytil? Nebezpečnýho pytláka. Ježiš, to letím. Pane, však dovolení, pane, je já se... Mlčet! Jak se jmenuješ? Václav Wulfínek. Byl už se někdy trestá? Ne, dosud jsem neměl tu čest. Za tohle to budeš sedět, nejmín tři neděle. Celou! Děkuji, děkuji, to jsem rád, protože ve všední den bych neměl času. Nevadí, dostaneš volný soboty. Tak jsem tady, táto. Jsi připravená? Jo. Máš všecko? Jo. Zopakovala jsi si pravidla českého pravopisu? Tak víš, níže psaná osoba úřední, to jsem jako já, čárka, poslušně hlásí, že dopadla bažantící nebezpečného pytláka, tvrdění popo, který nesl v klesi živého bažanta. Staň! Popis. Někým, to tady. Postavě menší, peno, vlasů, patrně nalepení. Dovolte. Celkovej dojem. Je to sičák.
si začením mi nadával matných blbounů. Což moji představení o mně již dávno vědí. Neboť jsem již ve službě dlouhá léta. Začeného jsem prozatím uzavřel v prasečím chlípku. Já protestuji. Bože! Opakuji, v prasečím chlípku, už to máš? Jo. Nemají žádný jiných nápravný zamíru. Hej, jen aby to nebyl nějakej omyl, ten pán třeba v revíru vůbec nevyklačil. Ano. Nemluv mě do mých vyšetřovacích metod, já se na něj podívám a hned vidím, co v něm je. Podívej se. Podívej se ten kukuč. Víš to? Podívej se ta fyziognomie. Víš to ta fyziognomie? Nevíš? No to nevadí. Ale ten kukuč to vidíš. Buď to je to starý kriminálník nebo mladý recidivista. Nevadí, nech to na mě. Nestarej se, oni se nestarej. Dávám vám své čestné slovo, že jsem nevinen. Mlčet! Tak, a Bažan půjde tam, kam patří, já ti dám to. To je můj majetek, já vás upozorňuji, že to je můj majetek. Tak, a prázdná voliera tady zůstane jako korpus delikatus. Ti dám. A ty půjdeš taky tam, kam patří, šlumpe. Ale já do chleba nepatřím. Mlčet! Ale! Já do chleba. Máme ho tam vtáčka. Čemu se zděješ, dalebáku? Čemu se zděješ, lupe? Teď ti říkám, že to je dalebáku, vidíš to? Ještě to má jundu. Já se to nemohu. Zde ve třích rochtající nohy mi olizují. Jsem lehtiv a nevydržím to. Aspoň si jen zaužij, budeš pamatovat na štětice. Teď se ten protokol, já s tím spočím na zámek. Dáme to ratifikovat. A ty mi tady za ním na něj dohlídni, aby s ním ty svině něco neprovedli. To jsem blázen, směje se jako potřebí. Jen aby to nebyl nějakej omyl. Toť situace dělu nepěkná, leč chřípíme je pachu zdejšího dlouho nesnese. Pomoc! Pomoc! Co je? Co se to tam děje, můj Bože? Kdo je to? Halo! Ne, my jsme tady tří. A kdo vás tam zavřel? Hajný, jaký zdivoký. Leč vy, divocná, smilujte se a puste mě ven. To jste uhod. Když vás tatínek zavřel, tak určitě věděl proč. Mě čestné slovo, nic jsem nespáchal. Já už to ale mám. Vy jste se mu toulal po revíru. Ne, já pouze bloudím. Ale jak si to představujete? Pytláci jsou mor. Můj Bože, co si o mě pomyslí slečna Alena Skalická? Já profesor ve společnosti prasátek. Vy jste profesor. Ano, profesor Václav Bulfínek. Slečna Alena Skalická mě co odborníka vyzvala, abych poněkud přijel a na jejím panství dohlédl. Já zakoupím krásnou slepici Bažanta Zlatého, jeho šchov chci zde zavésti. Na vlak sedna na cestu jsem se vydal. Jedošte svině. A ona slepice mi byla uzmuta a já zavřen do této jámy lvové. Ne, prasečí. Bože, co teď? No kdyby to byl tatínek věděl, že jste profesor, tak by vám to určitě, pane profesore, neudělal. No, tak mě alespoň pusťte. No, dobrá, ale co když vy si o mě myslíte, že jsem hloupá vesnická holka a že mě můžete jen tak oblasnout? Ne, to si opravdu nemyslím. Nic si nemyslíte? Ne. Tak vás pustím. O, děkuji, slečno. Vy mi připadáte krásná. Jako nějaká bohyně. Jen si ty lichotky nechce. Nechce si je pro jinčí, než jsem já. Ne, myslím to opravdu upřímně. O, slečno, chcete mi své jméno. A já vám řeknu, jak se jmenujete. Jmenuji se Hančí. Můj Bože, Hančí. Ano, Hančí. Vaše jméno mi připadá jak namrzlé brambory. Cože? Také tak sladké. No tak to leda, to leda. Ale jenom si nemyslete, já umím být taky kyselá, když třeba si. Hlejte, tady má třeba táta svou flintu. Hlejte. Zdá se, že máte přebytek energie, jen v úmyslu uprci mi zabránit ti hodlá. V tom případě se žízní, prosím o sklenku mléka. Mléka? Ano. Tak to počkejte. Já vám je hned přinesu a pak vás teprve zastřelím. Ano. Tak situace věru šlakovitá, lež ona dívka mi připadá krásná jako bohyně. Zdá se, že srdce mi je nadnormál, buši ti se jalo. Tu máte, je to čerstvě nadojený. Děkuji. No, prosím. No,
vám tam taky zbyla troška pro toho vašeho pejska. Oh, pravda, opomenuj, no. Jsem... Počkejte, ano. Já vám dám mističku, já mám ano. Tady mističku, tak vám dám mističku ano. Pro pejska. Tu máš, Scipione, pij. Scipione. Ano, vy máte zajisté dobré srdce, slečno. To ne, ale mám úplně stejného pejska. Ano. Já vám ho ukážu, jo? Já mám Scipionku, stejný... počkej, budeš mít kamaráda. Počkejte, jak je stejný. Ten je krásný. To je stejný. To je náhoda. No, ten... řekněte mi ten váš. To je on a nebo ona? Můj je pán, on. Já mám zase onu. Ano. To bychom je snad blíže se s námi ti mohli, vidíte? Proč ne? No. Kdo ví, co by z toho pošlo? No, třeba zase pejsek. No, toť nad slunce je jasnější, že pejsek, ale jaký pejsek, jakých rasových vlastností? Co pak na tom záleží? No, ovšem, že záleží. Psí vědu nutno studovat důkladně. Pes, česky zvaný pes, latinský canis, německý hund, francouzský šin, anglický dog, hindustánský čubáris. Ano. Od čehož je česky zkráceně čubář. Ano. Jeví se nám v rozličných druzích. Známe malé psi, velké psi, zlé psi, hodné psi, rolmo psi, kolo psi, mokro psi. Ano. Tak dále. Ano. Můj pejsek je roztomilé a hezké zvířátko. Ano, je, no. Skoro jako vy. Já, ale to už si na mě zase dovolujete, myslím. Ne, kdybyste opravdu dovolila, abych si směl s dovolením dovolit, tak bych si vám s dovolením dovolil říci, že se mi líbíte. Ale to já vám nedovolím. Pro mě je na milování ještě moc brzy. Tak já bych přišel až v 9. Kdo vám to dovolil se mnou takhle hovořit? Zdá se, že sval tento začíná být jaksi nepokojný. Tak co jste mi to chtěl z dveří? Pojďte, já mám... Jo, pojď. Chtěl bych se pořád jen dívat. Je tedy chyba poskrývat, když dívat, proč ne? Já bych chtěl mít své foto ve zlatém rámečku. Já bych chtěl mít své foto na nočním stolečku. Já bych chtěl mít své foto na šálku v snídaní. Na okně, na dveří, na kamínka, na pantoflí, na hodinka. Ve skříni na šatek, na ramínkách, všude chci mít tvé foto. Je mi tak u srdce zvláštně, snad bouří v něm vážně. Proč pak mě nechceš brát vážně, vždyť nic nechci víc. Já bych chtěl mít tvé foto ve zlatém rámečku. A já chci mít tvé foto na nočním stolečku. Já bych chtěl mít tvé foto na šálku k snídaní. Na okně, na dveří, na kamínkách, na pantoflí, na hodinkách, ve skříni na šatech, na ramínkách. Všude chci mít své foto. Už jste tam? Jo. Už jste tam? Ježiš, maminka! Pustíte, nebo to špatně dopadne? Vždyť mě ho ušoufete, to je můj. Ale profesore, tak se zase napít. Děkuji. Tak já se ušoufám. A to je honem rychle do kutba. Prosím, vražte za mnou, panstvo, vražte za mnou! Ano! Tady mám zavřenýho prasečáku, to je vám. A tak to jste vy! Ano, to je ten lotr, co nám tady krade bažanty. Pánové, to je jistě nějaký omyl, jsem hostem slečny a nedneska lidské. Proboha, pan profesor Bulky! To je? O slečno, jak smutné shledání! Však to
dovolením, pánsko. Profesor Václav Bulfínek, filolog. Zabývám se zanikajícími archaizmy jazyka českého, ale mým hlavním koníčkem je agrikultura. Pan profesor se právě vrátil ze zámoří, kde načerpal nové vědomosti a zkušenosti, ano. Ale kdo ho tam zavřel? Pane profesore, to je mi opravdu trapné. Neublížila vám ta svině? Ne, nic se nestalo. Ubohý příteli, kdo vám to udělal? Tamo ten muž za vámi, prosím. Ovšem, prosím vás, sečno, když jsem viděl, jak v lese tady ta fyziognomie na mě kouká z roští, prosím, tak jsem si říkal, je to rošťák a šupnil prasečáku. Chovejte se aspoň slušně, hlupáku. Ale pan Slohajny přece za nic nemůže, ten pán byl pobo se sepsem. Ano, ano, a dokonce měl v kleci živýho bažanta. Ano, toť právě to nejhroznější. Zakoupil jsem krásnou slepici bažanta zlatého, jehož chov si zde zavésti a onen muž mi ji uzmul a do bažantnice vypustil. Cože, vy chcete u nás zavést chov zlatého bažanta? Ovšem. U nás hora? Vy jste se zvlázil, člověče. Sešno, gratuluji vám, vašemu panu profesorovi. A jestli jsou vaše praktické znalosti zrovna tak dokonalé jako jeho, děláte nejlépe, když se vrátíte do Švýcar a necháte zde hospodařit svého pana strýce. A vás, ne? Ne, protože já dávám výpověď. Ale Jiří, no to... Vy mě? Moje výpovědní lhůta je 3 měsíčně, ale klidně odejdu na hodinu. To by se vám tak hodilo vyhnout se odpovědnosti. Žádné odpovědnosti se nevyhýbám. Ani tomu, že tu živíme taková nemožná individua, jako je tento Hajný. Toto individuum se ničím neprovinilo. Pana profesora bych oboze srdcem zatkl sám tak. Právně. Protože mu pustil jeho zlatého bažanta, co na tom? Pustilo přece do bažantnice. Tím panu profesorovi ušetřil práci. To je svatá pravda. Moje zlatá slípka už si možná nové známosti dělá a novou generaci ploditi se chystá. Ploditi se? Tak vidíš, přičelo, vlastně nic nestalo. Gnerige Freilein, buďte naprosto klidná. Naprosto, protože já toho chlapa stejně hned vyhodím. Neumí střílet, moment, já nedomluvil. Neumí střílet a netrefil by ani vrata od stodoly. Tak. To teda neměl říkat, pane Obrcho. Jak to? Ale neměl říkat. Prosím, že jste zavřel pana profesora k nám do chlívka, to je fakt. No, to jsem udělal. Prosím. Že jsem upustil zlatýho ptáka do bažantnice, to jsem taky udělal. No, prosím. Ale abych netrefil ani vrata od stodoly. Prosím. To teda prr. To zase starý štětivec má oko, že dovede za 100 kroků ustřelit ušákovi. Bez řízení, prosím. Jesus Maria, ale ten bažant má zlatý bříško. Víte, co jste udělal? Právě, že vím, milostivá. 4000 bažantů mám v bažantnici. Já musím ausgerechnet trefit toho 4000 pro mě, Ergot! Jako to moje Virgílo tadyhle. Taky taková tenká, taky nepáne. Jen se nestarejte. Pančí, že ty už někoho máš, víš? To poznáte, až si pro mě přijde. Tak je.
To je náhoda. No. Vaše velectěná rodina je přítomna. Pustí služebníček, pane profesore. Tak jak jste se ráčili, vyhojali. Prosím? Vyhojali. Jak jste se ráčili, vyhajili. Vyhajlinka. Na naše dnešní posvícení. Díky, dobře, díky, dobře, no, milí muži. A jak se slečna Hačí vyhajinka? Já se vyspím vždycky dobře. Směl bych zvědět, zda podniku tomto jenž cirk se zove, jste již byla? Ne, ještě ne. Kdyby tedy páni rodičové proti tomu nic nenamítali, osměli bych se vám tuto podívanou nabídnouti. Ano. Samozřejmě, pane profesore, samozřejmě, jestli ať se posloužit. Děkuji, milí muži, a být ctěná, paní matko. Jen běžte, s vámi pustím Hančí všude. Oh, děkuji, jste dobrotivá a povahou vznešená. Dovolím si tedy vstupenky zakoupit. A prosím, mám, mami, vám to platí. Táto viděl. Jste von, jste žení, to? Určitě, řekl, že jsem vznešená. No to pak, to by nic neznamenalo, on je zase praštěnej. Matěj. No tak nezačíne zase nějaký domácí různice tadyhle, radši se ti za nima podívat, to víš, že tam tma nikdy neví jeden, co se potně šicne, že? No jo. Počkej, ty víš, že jsem se taky takhle s tebou jednou potně splet a po té době jsem se třikrát ješel. Ale, jde s tomu přístup těm tigrům, aby se jim nestekli. Těm tigrům, tohle! Pane, pardon, promiňte, prosím vám, máte štěstí, málem by vám jí byl ubalil. No, já se těším, já hledám pana Horovice, nevíte náhodou. Horovic? Ano, Horovic. Horovic, no jo, já jsem si nemohl uvědomit, Horovic takový vysoký, statný. No tak, podle vás vysoký, no. Co říkáte? Vysoký, podle vás vysoký. Vyšší. Ano, vyšší. Vyšší jako já. A vyšší fešák, který... No, fešák, který, no. A má, myslím, zasplený oko, víte? To má. Že má, myslím, jo, tak, že má... Jo, monokl, ano, monokl. Co má? Monokl. To se neviděl, ale měl, na oku měl takový, takový, že ano, ano, to bude on. Druhý měl tedy obnažen, ale jedno měl... To bude v pořádku, to bude... Je to je on? Ano, nevidím náhodou, kde bych ho sehnal. Milosti vás, slečno, kdybyste to hledala, to byste jedině našla se slečnou Alenkou. To je ta slečna Alenka? To je naše nová majitelka panství. Já mu dám. Představte si, že on mi řekl, že se mě jde střílet korokle. To je, on to sní, ano? To, tak mi to řekněte. No ne, já bych velmi rád to všem milostivá, promiňte, jsem totiž pod... No, pod varou, vidím. Ale pod varou, pod přísahou. Jo, pak si milostivá nevšimla, že mám uniformu. Ale pane Vrátečný, extrovky. Vy byste mi to neřekl. Já vám to oplatím. Tady je z čeho? Takový mužný krasavec a odepřel by službu dámě. Tato země se slejvá. To je zakázaný uvolňování. Jistě mi pomůžete. Vidím vám na oči, že máte charakter. Jste žena? No tak vy taky, co? Jestli jste žena. No tak, bohužel. Ano, no vidíte, a poněvadž jste slušný člověk, tak jste věděl, co se sluší a patří, když jste svedl svou dívku pod slibem manželství. No tak to nebylo pod slibem manželství, to bylo pod dubem. No dobře, ale potom jste si vzal za manželku, že ano? To už byl taky nejvyšší čas, už se to nedalo odkládat. To víte, u vás bych byl opatrnější. Teďka už nosím do lesa antižest. Pane Radeci, ty si vás... Pojď se mnou, já ti pokážu království divočiny. Drahá slečno Hančí, onen tygr byl původně pes zvaný Řeznický, neboli Bernardín, jemuž lakem jakýmsi byly přes tělo pruhy nadělány. Ano. Leč nyní mi dovolte, drahá slečno Hančí, abych vám směl říci něco velice vážného. Na vaší odpovědi mi velice záleží. Ale jenom se nebojte, pane profesore. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Pane, vaše srdce je dobré a laskavé. Tak to vidíme. Když já se vám to přece jenom bojím říci. Tak to zkuste. Oh, řekněte mi, drahá slečno Hančí, splníte teď vše, oč vás požádám. Já? Ano. Totiž...
Neměl byste nejdříve požádat mého tatíčka? Ne, ne, ne. Na vaší odpovědi mi více záleží. Ano. Drahá slečno Hančí, or chcete ano. Tedy, když vy jinak nedáte, pane profesore, ano. Ano vám rcu. Díky. Věc je tu totiž ta. Můj pes Scipio zvaný velké oblibí u vaší čubičky nalezl. I sklíčila ve mně myšlenka, zda bychom je blíže spolu seznámiti nemohli, by z toho rozkošná štěňátka vzít ti mohla. Tohle jste mě chtěl říct? Ano, toť prosba má. A teď si ale myslila. Copa? Aj vy jste, rozplakal se mi svolení neobdržet. Půjdu nyní otce Štětivce vyhledám a důrazně se ho optám, proč chce si jeho psovi mému beznámosti brání. Tak co pak, pane Štětivec, co máte na srdci? Tak říkáte, pane inženýre, že pozvánka bude, jo? Ano, pozvánka bude. Spolehnout se můžu. Samozřejmě. To víte, já bych přeci nepozval nikoho, koho neznám, že jo? Vám říkám, je to dáma, budete překvapený, teda hlavně, kdyby jste byl tak hodný a že byste mě na ní večer dohlí, páč. Ona tam bude samotná. Rád, pane inženýre, teda, jak vám říkám, teda, děkuju vám moc krát, teda, když o slovu veze, na mě to vleze. Jsem na se nám ten starý kocel nezamiloval. Tak co, Jiří, ještě jste si to s tou výpovědí nerozmyslel? Nemám si co rozmýšlet, pane Skalický. Ode dneška za měsíc vykončí moje výpověď lhůta a já o to zvířím. Škoda, to je škoda, já měl takový hezký plán. Spojit Alenino panství s mým statkem dohromady, oženit vás s Alenou a trávit zbytek života u vás jako na penzi. Lituji, že jsem vás klamal, ale slečnu Alenu bych si nikdy nemohl vzít. A já vás chápu. Je to pyšná, pánovitá, nastrojená modní loutka, vidíte? No, to trošku přehnáno. No já vím, vy potřebujete ženu docela jinou, takovou skromnou domácí popelku. Co? Dovolte? Najdí venkovskou husičku, vidíte? A ne, právě naopak. No, ale jenom jste si nechtěl říct. Promiňte, ale tomuhle vy nemůžete rozumět. Na to už jste příliš starý pán. Ale... Vůbec! Při vší úctě k vám bych si vyprosil, abyste se pletl do mých soukromých záležitostí. No dobře, Jiří, dobře. Snad jsem tolik neřekl. Klíčku, ty jsi mě utekl. Musíš prominout, Alenko, já se tady dostal do zajímavé debaty s Jiřím o manželství, víš? Tak, lituji, že jsem vás vyrušila. Doprovodíš mě domů. Promiňte, prosím. Prosil bych o jednu pozvánku k dnešní večerní slavnosti. Prosím, kde je? Děkuji, je to pro jednu moji známou, přijela mi z Prahy. Tak, to je báječné. Nemáte těch známých v Praze ještě víc? Alenko. Kdyby vám snad její přítomnost nevadila? Jen naopak, já doufám, že se spolu budete dnes večer dobře bavit. Ano, ano, budeme se snažit. Říkáš, to už přestává všechno. Ten člověk si myslí, že pohládám ples pro jeho milenku. A co se zlobíš? Záleží ti na jeho milenku. Já vůbec ne. Tak vidíš. Jo, kdyby jsi ho měla ráda. Jo, to bych byla v politování. To máš pravdu, vůbec se k sobě nehodí. Ale to je nesmysl. Kdyby jste spolu nešťastní, ale dovol, já tomu přece rozumím. Ty potřebuješ muže docela jiného, kde pak Jiří. Ten je pro tebe příliš energický, toho bude muset žena poslouchat. A ty hal potřebuješ muže tácího paráka, bačkoru, viď? Ale to není pravda, zrovna on by se ke mně hodil. Ale co tě to napadá? A nic mě nenapadá, prosím tě, staruj se o sebe a nepleť se do mých soukromých záležitostí. Taky, já už toho všeho mám až pokr. No počkejte vy dva, já vás ještě pruženu. O, slečno, Aleno, jsem rád, že vás vidím, musím s vámi i hned mluvit, je to velice důležité. Ano, ale já... Bohužel, teď nemám zrovna čas. Slečno, ale no, já jsem nešťastný jak slonice, když své mládě zalehne. Pane profesore, tak co se vlastně stalo? Slečno, ale no, musím se vám svěřit, že srdce mě vzplanulo plamenem lásky k dívce, jež dcerou hajného Štětivce jestiť. No tak proč to tedy neřeknete? O, toho bych se nikdy neodvážil. Nejsem si v nejmenším jist, zda by si ty mě opětoval. Měl byste vzbudit její žárlivost, když začne žena žárlit. Je vidět, že miluje. O, toť dobrý nápad. Leč kde sehnat ti vhodný ženský objekt? Nikoho zde neznaje, kterak bych mohl žárlivost její vzbudit. Můžete se dvořit. Třeba mě. Prosím. Pardon, já jsem tam měl ruku. Vy byste mi chtěla pomoci? Podívejte se, půjde-li někdo kolem nás, tak mě začne vyznávat lásku, ano? Ano. A až nás někdo známý uvidí, třeba náš pan inženýr. Ano. Tak mě vášnivě políbí. Prosím. No a pak rozhlásíme, že jsme se zasnoubili. Ano, slečna Hanší se to dozví. A bude žádlit. Ano, ale ono zasnoubení bude jenom tak na oko, že?
Ale no samozřejmě. Já jenom, abyste mi nezůstala na krku. No, to mám opravdu pěkného snoubence, ale účel světí prostřed. Tak, teď půjdu otce Štětice vyhledám a záležitost psa svého Scipiona s ním osobně projednám. A je, pan profesor, pan Hajný. Zrovna jsem na vás myslel a samotná vás nyní zastihuje. S velkou prosbou se na vás obrátit i hodlám. S prosbou? Ano, ano. Že už by se rozhoupal? Byl jsem tak smělý a obrátil jsem se nejdříve na vaši slečnu dceř. No. Ale ona mne na vás to hlavu rodiny odkázala. No. Na mou duši, už je to tady, teď si mi o ní řekne. A Hanči, říkáte, že souhlasí? Ano, se slečnou Hanči už jsme se takřka dohovořili. Jako to vám to šlo rychle, Vitále. Což pak se vám o tom nezmínila? Máte rec, myslím zrovna včera, že říkala, že s tím asi co nejdřív na nás přijdete. No, takže jste ovšem informován. Ano, ovšem, třeba jsem na hlavu, pan Lejí. Jak jsem informován, ovšem, jsem informován. Jak o tom ráčíte soudit, slovutní muži? Ano, samozřejmě, pane profesore, se si bych ani nemohl. Tak jim fešáčkovi, jako jste vy. Vy snad ani nemohl vás víc. Kdybyste dovolil, pane docente, že bychom něco vypili tady na lavince. No, prosím. Jsem vzal lahvinku na lavinku. Prosím, pane profesore, jestli nepohrnete, je to spíš jenom takový. Já nevím. Já jsem abstinent, ale... Co říkáte? Že jsem abstinent. Já jsem taky alkoholik. Já, když byste byl tak laskav, že byste mě podržel zátku. To je roztomilý špum, víte? Neopustit ten rikin. Ale prosím, já vám naleju, tedy páč. Tak jednu, vidím, na vaše zdraví. To ne, já to ani nebudu rozlívat, já si cucnu rovnou to, abych nenamazal nádobí, pane profesor. Prosím, tak na zdraví. Pane profesor, ať žijem. Na zdraví. Tady, ale víte, tady je ten materiál, když dovolíte, pane. To je maras, víte, pane profesore? Až se mi zamžili brýle. A vy nemáte stěrače? Pane profesore, ta je... Ještě jednu, pane profesore? Ne, děkuji. No, ne? Ne, děkuji. No ne, že byste mě ještě osprchoval z druhé strany. Promiňte, prosím. Pane profesore, prosím. Až po vás. Prosím, až po vás. Ano, pardon. Na mě přised klíční kostky. No, pane profesore, tak nebojte se, jak říkám, takovýmu vechákovi, jako jste vy. Česko. Boh dá, toho nebudete litovat. Co se rasy týče, můžete být úplně bez starosti. Ovšem, já jsem úplně klidej, pane profesore, to se jenom podívám a hned je mi všechno jasný, samozřejmě. Ano. Ovšem, vymiňuji si, co se z toho spojení narodí, že bude všechno moje. To nemyslíte, dětilo, že bych vám to chtěl brát? Samozřejmě. A jak to, že už poteďka myslíte na maličky, pane profesore? No to je přece hlavní účel mého snažení. Tak jen se snažte. Jen se snažte, pane profesore. Čím víc toho budete mít, tím lepší. Ano, počítám s určitostí tak z 5 až 7 kousky. Mord jeden se fejtí, ale... A pane profesore, ale budíš, jistě potom dovolíte, abych přišel občas ty maličký pochovat, no samozřejmě. Nakrmit, no samozřejmě. Vykoupat, no zasypat. Ano, když bych je zasypal moc, tak vy si je vyhrabete, víte potom. Budou se vám určitě líbit. Budou mít taková rozkošná, dlouhá ouška a krátké křivé nožičky. Dlouhý ous. A křivý nohy? Ano. A proč? No to je přece rodem takový...
ztratil? Já jsem ztratil přehled. Ovšem, musím podotknout, že se narodí slepý. Slepý? Ano. A to vy se mě odvážete říct, že se narodí slepý? Ano. A co, když slepý zůstanou? Můj bože, tak je utopíme. Já. Mohu si přijít. Dost! Tisíc vroků do konocve! Ať vás ani nenapadne překročit náš práh! Naše Hančí žádný slepý děti mít nebude! A jestli vy máte penály tři, tak moji vloučkové volby zrovný, o to já se postavám! Pane Hajn! Dost! Jestli vás ještě jednou uvidím soulat kolem hajovny, tak mám takovou jednu střihu do kožíku, až vám bude pěkný lítat! Mausta! Nejdříve dces, nyní i otec, v tom nějaký omyl bude. Muži lesní! Muži lesní! Nebuďte smutná, slečno Hančí, raději mi řekněte, co vám mám koupit. První kolej srdce? Ale běžte, vy mě ho kupovat nemusíte. Tak tedy, panenku? Myslíte, že si ještě hraju? Víte, co já vám koupím? Myslivečka. Jakého tak? Ne. Dřevěného! Abyste neřekla tak hned celou krabici. Pane Bože, vy máte nápady, pane Jiří. Pamatujte si, dívky mladé, nechce si dobře radit, já to vím. Nebezpečí, že číhá všade, ale nejvíce pre sebo robím. Co si tam každý lístek šeptá, o tom snad kdo se přesvědčit chce. Na to ať se jen někdy zeptá, každého zkušeného myslivce. To se stalo už tak často krát, že jim kvůli já ho dám. Kde nic tu nic došlo náhle, pak s nejrůznějším nehodám. Takové samotě te lesní, lepší je dítky sami nechodit. Od vás tam sice nikdo nesmí, kdo však ví, co se může přihodit. Myslivěček pod večer šel přes borový les. Měl na rameni plintičku a za ním cupal pes. On na pasece uviděl hezonkou děvušku. Ten myslivěček nemeškal, vzal si ji na husku. Hned na ní pohodil, cože tam dělat má. A než vybral od ní pokutu, už dávno byla tma. Šel myslivěček do hlavu, šel přes borový les. Panenku držel v náručí a klid tomu nespes. Drahá slečno Hančí, jistotně ke mně budete laskavější nežli váš pan ctěný otec, když jsem jej před chvílí o povolení pro psa svého Scipiona ke známosti s vaší penkou žádal, mrzce mne odbil a zle se na mne rozkatil. Totiž ona to byla Mejlka. Mejlka? Jo, Mejlka. Tatínek si myslil, teda právě tak jako já. Opa. No, že když ho tak slavnostně prosíte a žádáte, takže ho prosíte o mě. O vás? O mou ručku. Můj bože, což by to bylo možno? Ale přece na světě je možno všecko. Ano, to svatá pravda, ale váš pan otec přece se vším souhlasil. Ano. Co si teď o mě pomyslí? Jo, ale co pak by si pomyslil? Já už možná jí ten omyl vysvětlím a vy si s ním večer na plese promluvíte, no. Ale kdybyste teď dovolila, drahá slečno Hančí. Co bych vám dovolovala? Už dávno jste si přece měl šímnout. No, já se si šímnul, ale byl jsem slepý špatagonský. No a teď? No? Slyšel jsem, že v podobných situacích jestí zvykem, no, že milí své milé hubinku uloudí. Já by sem louditě chtěl. To tedy ne! Na to máme ještě dosti času. Já bych se přece jen osmělil. Opa! Jo! Celou mě umačkáte! Jo! Já nemůžu! Kde to žijete? Promiňte, já si nevšiml. Vy jste mi ale zmáčkla dioptrii. Ale to nevadí!
Svatba bude hned příští měsíc. Bože můj, vy jste jako rozjetý vlak. No my přece musíme počkat, až to na to řekne můj tatíček. Ne, ne, to je jedno, co řekne tatíček. Stejně se vším souhlasil. A potom budem sem jezdit každý rok na prázdniny. A budeme vidět u nás v hájovně. Na bílou se zemí. Láska je jak rozjetý vlak, který se zastavit nedá. Ten, koho chyt, srdeční cit, oči jen kroutí a zvedá. Když ho to mučí a v srdci pálí, nemusí brát ještě ciankály. Za pomoci květom mluví, s díkou se domluví. Na tý louce zelený roste babinka. Ten, kdo si na lásku přivyknul, těžko odvyká. Na tý louce zelený roste kozí pys. Vzpomeň si, jak jsi to chválila, když jsem tě na srdce tisk. Lásky mluva, květomluva, litujte, kdo jste ji nečet. Například křen má význam ten, chce se mi nad tebou brečet. Ano, ano, okurka od milé to znamená. Dnes nejsem na tebe naložená. Co značí hrách, miláčku můj, moc se nenapokoj. Na bílou se zelený roste babika. Ten, kdo si na lásku přivyknul, těžko odvyká. Na bílou se zelený roste kozí pys. Vzpomeň si, jak jsi to chválila, když jsem tě na srdce tisk. Osobnosti, pokud jde o dámy, stále ještě plně účinkuje. Představte si, dámy, já se potkal s vámi, když jsem byl mladší. Nestačili byste
říkat, jděte, vy jste. Nechte mě radši, bláznili se po mně, všechny holky v domě. Jo, svět se mění, dnes pro sebe si říkám skromně, co bylo, není. Už se vozíme blíží, už to cítím v kříži, poseli, kam jste se poděli, můj Bože, když nám bylo 25, býval svět jako květ, dnes se ho se vším luč, dnes už je to chuť. To neříkám ovšem, že snad už je po všem, já ještě stačím. Děvčátko si šlape, dřeváčkama klape, hned za ní kvačím. Sítě lásky předu, když jí nosí vedu, v tom letním dusmu. Pak jdu s ní domů na besedu a tam pak usnu. Už se po tým blíží, už to cítím v kříži, po se vlí, kam jste se poděli. Můj Bože, když nám bylo 25, býval svět jako květ, dnes se hostů se vším luč, no, už je to chuť. A je, pozim se blíží. Jeseň je tam, jeseň. Pojďte, pane Štětivec. Přibíte si na moje zdraví. Indiánský léto. Pane Míre, pane Míře, dovolím si vás upozornit. Prosím. Ať se zavělej abstinent. Tak já to kopnu. Ne, možná ne, ty jsem ještě nedomluvil. Ano. S váma jsem přeci jenom stavu se zrychtovat jako šlechtic. Tak se rychtujou. Řeknou, hajnej, oni jsou už nějaké naložené. Jedek jeden doma pořád jenom vrůčí a tady hned větší jak mlsnej kocour. Kdyby jsi se šla naši podívat, co dělá plot naší lásky. Hanči, jo? Je. Tak vozu se nestarej, dávej pozor na svůj vlastní jazyk, nějak si po něm šlapeš. Tady je to, pane. Čím má ženská míň zubů, tím víc kouše. Když jsme u toho kousání, já jsem... Ne, to je plasma. Jasma. Já jsem to ani nechtěl ventilovat, pánové, páč, já jim vykouříte, páč, to je právě bles. Já jsem to ani nechtěl ventilovat, ovšem, když jsme u toho kousání, to se mi zrovna stalo, Ondino, jsem šel, měli jsme tu poslední leč. Ano. Ona to ještě nebyla poslední leč, ale mu to bylo tak... Poslední. Ne, to byla poslední, ale to jak se tak říká, že jo, taky se něco řekne. A děďa jdu v noci domů z tý výlety a myslím z Čekany, jo. Z Čekany a tím ovozem, jak tam říkají na hrabůvce. A teď tady najednou pánu je Mírnik Stýrnik zproti mě, tři medvědi. Tři medvědi. Slovy. Tři medvědi slovy.
jeden velký šedivej, to byl asi otec ustaraný, a nebo grizzly, že vedle něj takový menší, to byl asi stavina, takový hnědej medvěd, tedy prtník, a pak to je takový mrňavý, malej, buď to byl mladej, a to jsem si nevšiml toho formulu, a buď to malej, anebo mýval. Co mýval? Mýval! No, jako já, ale on je malej, on moc nepotřebuje, jo. Mýval, co vám mám povídat, pán, my zůstali stát proti sobě, že mě se zježili, tady je... S ním se zježil lichlupy, mě moher, a co vám mám povídat, já jsem se ráno probudil úplně sežraný. Jenomže ty nevíš, že máš jít na všechno s mírou. A si říká, aby míra zůstal dlouhý. Mírou, že my máme úplně ideální manželství. Jestli jste viděli ten film, jak to napsal ten Vander vedle. To je jako u nás, to k nám, když se podíváte v okul nocí, dohájovali, to je to samé. Rosnice noc, ideální souhýž. Kordyš nejsem doma. Dobra, s mírou, to taky říká jeden krejčí, všeho s mírou a stříská ženu metrem. Jim, vždyť já ti rozumím, ale počkej. Ano, Jiří. Ano, Jiří. Moje netes mi právě svěřila, že by si s vámi ráda zatančila. Tričku. O, jaká čest. Smím, prosím, seš, no? Vyšlo vám jste množství gratulací dnešním meninám, že? A nehněvala jste se, že jste mezi nimi našla i mou? Proč bych se hněvala v takové spoustě blahopřání? To je ta vzpomínka z Venkova ztratí. Cože? To je tak prostě to šíce mě hlava. No, to jste myslel jsem, že tančíte ráda. Ráda, ale ne každý. Tak by. Co to vidím? Pane naporučíku, Kleša mi právě svěřila, že by si s vámi ráda zatančila. Děkuji vám. Ale nedíkejte. Hned jsem si myslel, že vám ten člověk nemůže konvenovat. Se mnou se vám bude tančit úplně jinak. Milostivá, stačí. Musím prosit. Milostivá. Já jsem tady. Ah, tak. Takže byste chtěla tančit věčně, víte? Co blázníte? Ale já blázním, já šílím láskou. Také nebuďte směšný. Mé srdce, slečno, leží tady. Co? Vaši nohou utekl. Co vás slitují, zítra i odutěte. Ale dovolte, prosím, nenačte, doražte, utíkat. Dneska se to musí rozhodnout. Pane inženýre? Prosím? To, co jste prvé provedl, bylo hanebné. Máte štěstí, že jste mě už dal výpověď. Teď jste ji dostal ode mě. Alespoň se vám ušetřil čas. Tím byste měl šetřit vy a ne já. Jak jste na to přišla? Potřebujete ho přece pro tu svou přítelkyni z Prahy. Z Prahy? A ta... No, jistě za ní také jezdíte. Zajisté. Chodíte s ní v Praze tančit. Zajisté. Máte ji rád. No. Zajisté, máte ji rád, ale jen dokud jste u ní. Jakmile jste sám, hledáte jinou a je vám lhostejné, že působíte bolest oběma. I té druhé. Ale no... Myslela jsem, že jste jiný. A vy jste zatím stejný jako všichni ostatní. Máte pravdu, takový jsme všichni. A jen tak dlouho, dokud nenajdeme tu pravou. Pak je nám jediná žena na světě vším, protože pro ní ztrácíme sebe. Velikou lásku, až slíbím ti, mám já, velikou lásku mi vrátíš. Své srdce v mém srdci ztratíš, bude krásnější svět. Půjdem žít snem a z keře lásky. Sobě utrhnem červený květ.
když hvězdy svítí, každý to cítí, že srdci žádný neporučí. Když hvězdy svítí, chtěl bych tě mít, chtěl bych tě vzít do náručí. Ten, kdo se lásky vzdá, své štěstí pochová a ze všech na světě je nejchučí. Když hvězdy svítí, chtěl bych tě mít, chtěl bych tě vzít do náručí. Třeba chvíle, ty mumré, toho už pro mě nic není. Já měl radši zůstat se dědoho. Pane vrchní, pak. Promiňte, že mám profesor. Celý večer, společnosti. Celý večer hledají vás a samotná vás nalezti. Nemohla jsem rád, že vás vidím. Dnes ráno jste byl asi velice odiven, vidíte. No tak jistě, taky pane profesore. Ano. Hlavně se to všechno vysvětlilo. Ano. Hanči už mě ze všeho vyvedla. Tak tedy, vážený pane Štětivče, podařilo se vám vychovat převzácné stvoření, učiněný skvost. Karko, ten s tím čoklem nadělá. Jehož nádherou jsem byl na první pohled okouzlen. No tak, pane profesore, ona teda mezi náma hlavinku má teda opravdu velmi hezkou. A figurku, jak bych ne. A tento váš převzácný skvost chci navěky nazývat i svým. Už je to tady, chcete naši čupku koupit. Pane Hajmi, čekám na vaše rozhodnutí. Ano, tak pane profesore, to víte. Volá mě přece jenom Mrška přirostla k sosi. Mrška? No tak, pane profesore, vy se s tím člověk nímrá od valinka, tak to víte, že se s tím potom těžko loučí. Ano. Bude mi to trochat srdce, pane profesore, no ale budíš. Pane profesore, že jste to vy? Jsem se převážil, pozor, abyste mi nezničil to. Já mám novou uniformu už. To tady máte oblízkaný, víte? Tak to jste velice. Jeste to vy, to jste opravdu hodný a díky vám. No tak, pane profesor, jen neděkujte, aby se pak nestalo, že byste mi najednou za půl roku nepřivez spát. O, to nikdy. No, nikdy. No. Ona má taky všelijaký nesnosti. Tak? No, je. Ta vám třeba měsíc vydrží seka dobrotu, najednou, jakoliž to na ní hodí, šup, zmizí vám na 3 dny, jen to fikre. Můj bože, a co dělá? No, co by dělala? Toulá se po nocí. Ona se toulá po nocí. Ale kdyby jenom to, ona se pak vrátí, špinavá je jako čuně. A jak je tak usouraná, pane Blábo, máš za ušima? A jak vám říkám, jak je tak usouraná, pane, ukradne, na co přijde? Ona krade? Krade, musíte jí sem tam pořádně nařezat, ona nechce poslouchat. Dělala na mě takový hrozně slušný dojem. No vidíte, no. No vidíte. Ano. Jak vám říkám, pane profesore, hlavně, aby vám nelezla k cizím lidem. Noč. To jsem jí zrovna takhle onehdy viděl v lese, 2 docela cizí páni drželi na klíně a drbali jí na zádička. To je úplně mravní pán. No. Jak vám říkám, pane profesore, já si jenom skočím vedle a tam něco rozdělaného, nevím, jestli je to vedle do brazilského salonku. Nevím, jestli je to 12., 10. nebo 10., 12. Tak pane profesore, jak vám říkám, opatrně. Bože, ona se courá, pere se a krade.
a dva páni šimrali na zádička. O, díky vám, olimští bohové, že jste mi včas otevřeli oči. Pryč od této putifarky. Já netrzínko, já pořád ještě doufám, že úderem půlnoci budu moci oznámit tvoje zasnoubení. Máš pravdu, stričku, přemýšlela jsem o tom a poslechnu tě. Prodám se. Právě dítě, to mi děláš radost. Zasnoubení bude ještě dnes. Dobře, jdu zařídit všechno potřebné. Proboha, co se vám stalo, pane profesore? Já bloud se domníval, že ono dítě přírody čisté bude jak studánka. No a? Ona se zatím bere, krade, ponosí se somrá a stydí se vám říci, kde jí šimrali lapánové. Příteli, byl jste oklamán, ale nic by z toho nedělejte, já taky. Naše osudy jsou stejné, můžeme je tedy spojit. Nabízím vám svoji ruku. Ježišmarja, co s ním budu dělat? Ale ano, chci, mně už je to všechno jedno. Dobrá, o půlnoci se tady spolu zasnoubíme, ale ne, abyste přitom plakal. Nebudu, já se vybrečím hned teď. Tak vy mě budete říkat Aleno a já vám. Václave. Ale ne, to zní moc tvrdě. Tak ven co? No, ne. Jak vám říkal doma tatínek? Troubo z tebe nic nebude. Ježíš, jak vám říkala doma maminka? Když se s váma mazlila. Maminka? To já se stydím. No, tak nestyďte se. Maminka mi říkala. No, rychle. Venoušku. Venoušku. Nebo Václavíčku. Václavíčku. Tak ať mě to neschladíš. Venoušku. Kdybyste mě byli znali, když jsem ještě byl hošík malý, krev jsem mýval velmi nepokojnou. Ještě mě balili v pleny, ale už jsem znal kouzlo ženy, já jsem totiž bral tajně na kujnou. Ač jsem jíst neuměl, před jsem se k světu měl, hned když mě chovala, říkávala, venoušku, venoušku, že dostaneš, jestli hned venoušku nepřestaneš, Vašíčku, Václavíčku, venouši, co tě pokouší. Venoušku, venoušku, to se dělá, to já jsem o tobě nevěděla. Jestli pak víš, s tebou je kříž, venoušku, že se nestydíš. Když mě bylo roku 7, jak jsem mohl, hned vyběh jsem před dům, s klukama jsem dělával vokálky. Podotknout však musím zvláště k holkám, že jsem byl plný záště, vodou jsem jim políval sopánky. Jak nikdo nekoukal, už jsem je otloukal, až před obrámami říkala mi, venoušku, venoušku, že dostaneš, jestli hned venoušku nepřestaneš, Vašíčku, Václavíčku, venouši, co tě pokouší. Venoušku, venoušku, to se dělá, to já jsem o tobě nevěděla. Jestli pak víš, kde jsi, s tebou je kříž, kde jsi, venoušku, že se nestydíš. Říkal už neboštík Kato, lidé zlatí, jo, utíká to, a já jemu zapravdu musím dát. Dnes už jsem jak vyměněný, co dřív pro mě nemělo ceny, to si dneska dopřeju tu zera. Snad to s tím dopřáním tak trochu přeháním, neb dívky potají mi šeptají, venoušku, venoušku,
že dostaneš. Jestli hned venoušku nepřestaneš, Vašíčku, Václavíčku, venouši, co tě pokouší. Venoušku, venoušku, to se dělá, to já jsem o tobě nevěděla. Jestli pak víš, pojď, s tebou je kříž, pojď, venoušku, že se nestydíš, pojď. Dámo, falešné lásky, dámo. Falešné lásky, pro Boha, proto pláčete. Takový hezký chlapec si přece hravě najde jinou. Pojďte sem. Prosím. Já bych se vám nelíbila. Ale ano, taky jste pěkná. Tak proč váháte? Když vy se třeba taky couráte. O, budete mít. Půjde líbat. Ano. Jste vášnivý. Ano. Tak mě stisněte. Kde? Ježiši, když to je jedno. No, a to říkáte, že jste vášnivý. Ano, ale filatelista. Dá dělat. Nebude i železo láme, že ano. Co se vlastně stalo? Stalo? Oni sváděl, prosím. Ale... mou nevěstu, já to tak nenechám. Už mám těch vašich řečí, pane, dost. Promiňte. No prosím, vy jste si mi ovšem neomluvil. Promiňte. Pardon! Já žádal satisfakci. Ano, ale ta dáma... Tak teď bude souboj. Souboj? To je souboj. Kde, pane? Je má rukavice. Jezus Maria, pane profesore, hodil vám rukavici. Co budete dělat? No. No, jestli mi nebude malá, tak ji budu nosit. Skra, pane, skra si řekne mnohem. Ale mnohem. Nedělej skandály, podívej se, že tady lidi. Já se mě pochopit, já mám šest. Já se mě pochopit, já mám šest. Protože vím, že jste s tou dámou vůbec nic ne. Ne, opravdu ne. Ano? Jak to můžete vědět? Teď už není důvod k tajnosti. Oznamujeme vám svoje zasnoubení. Cože? Vy jste se s ním zasnoubila? Ano, řekla jsem to přece jasně. Ten za něho jste provdal, je zde pan profesor. No, gratuluji vám. Děkuji. Mami, slyšíš? Koho, že si pan profesor vezme? Mě. Ano. My dva se bereme. A tohle to na mě tou bradou nedělej. Ty moc dobře víš, proč už tě nechci. Tady. O lavici se stydě. Tady. Tati! Co? A čí je to? Pane, vaše dcera vyvádí. Co? Dala, kdybych si ji vzal. Nedala! Sakra! Dala! Sakra! Pomocích se courá, pere se a krade. Ano, a podí se s chlapami. Vy jste se snad pomázl, ale se na mě zaluje všechno, co má můj tupí. Mohla by si se stydět za to šimrání. Vem to si mě. Utifarku. Sakra, ponechal jsem jen vaše děcko! Já jsem chtěl mít její fotočku. Ale teď už toho mám dost! Teď začnu mluvit já! Hrkot, ty už jste, ale opravdu nikdo ani nevrzne. Naše Hanči je poctivý děvče. Já vím, jenže se bere a krade. Cože? Mlčet, teď mluvím já! Zase mám mlčet, jo? Zase mám mlčet! Kouzinova nesmím! Souvaříš, to se nedá jíst! A ještě ke všemu mi budeš zakazovat mluvit! Tak helko, na co vlastně tu hlubu mám! Mlčet!
všechno myslel. Já jsem si chtěl vaší Hanši vzít docela vážně, no? Ale teď už nemohu. Proč? Protože jí dva páni šimrali v lese na zádičkách. Že? Já se zblázním! Kdo vám to povídal? Co vám to řekl? On, ta čulda! On, ta čulda! No já? Ano, vy! Já? Herkot, ženská, už jste si nezvám! Herkot, táto, já už nebude! To abys věděl, na co tu svou hubu má! Posekněte! Vy jeden zlatý bažante! Kdo vám tohle to řekl? Vy? Do, já? Ano. Kdo vám tohle... Mě do očí jste to řekl. Neotvejte se. Kdo vám to řekl? Vy? Já? Posekněte, já ho nechci, opravdu nechci se do toho, tohle toho vy ovšem uměli jste žádný profesor. Dovolte. Samozřejmě! Uměli jste žádný profesor! Dovolte. Dovíte, jste akademický občan. Dovolte. Dovíte, jste promočil. Filadelfii. To jestli ten pán študoval tu filatelii. Co? Tak má sedět doma na šamordelce, má si volizovat ty své série a netají dělat takovýhle patálie. No tohle toho člověka už tady nechci zítra vidět. To se vám vůbec nedivím. Můžete jít hned na hodinu. To já? Ano. Já? Ano. Na hodinu? Na hodinu toho moc nestihnu, to je blbost. No buď to, úplně, buď to, a nebo, já no. Jste sice v právu, ale křik tady nepomůže, půjdeme spolu. Děkuju vám, pane lesní rado. Ve dvou se to lépe tahne. Ano, stejně bych se nevěděl, že díve na to bláznosti, do kterého se ženete. Pane, víte, s kým mluvíte? Ano, s člověkem, který nerozumí ani... Sám sobě. Jeden domýšlivý venkovský inženýre. Dá se jí to zbaští, stejně. Děkuju vám. Děkuju. Barbaro! Hanči! Co budete dělat? No, co budete dělat? Budete, ale co vy budete dělat? Stěhovat se budete a sofort, jak jsme vám nařídili. Ale sofort. Vy mě můžete nařídit akorát hodinky, i vám je půjčím vylověno. Nebojte se, matko. Jděte domů, zítra můžete nastoupit u mě ve statku a je. Já věděla, že máte zlatý srdce. Matěj Hančí, jdete domů pakovat. Ano. Půjdu. Půjdu. Odcházím hrdě jako myslivec. Těžko se loučí. Jak mi to přirostlo. Já nemůžu vzpomenout k čemu. Co ty? Těžko se loučím. Vy moje lesy. Vy starý smrky. Vy koruny. To jsou ty jediný koruny, co jsem tady viděl. Co se mu stalo? No. Byl včera na lidě jak slíva. To je pokaždý, když se dostane na borovičku. Jednou se myslivec, tak nebudu být vášterým tajemství, ne? No, hajnej, oni se včera vůbec vyznamenali. Výpověď, na hodinu, člověče, co teď budou dělat? Mě se nestaraj, musí s panem inženýrem něco najdem. Pan inženýr, ten tady zůstane, ale bojí poletě. Pan inženýr, ten tady zůstane moc dlouho. Jak pana inženýra znamilo zlatý srdce, ten by mě v tom samotního nenechal. Uměj číst? Samozřejmě. Jsem v středoškolách, ne? Jsem chodil do školy jenom ve středu. Tak čtou oznámení. Tady to jsem. Tadyhle. Včera se konal na zámečku pod lesí slavnostní vešírek. Při jehož skončení bylo neočekávaně
prohlášeno zasnoubení nové majitelky panství, slečny Aleny Skalické s Ink Jizim Miláčky. Mami, to má... ona se nebere profesor, ona se bere mám čojí. No prosím, dámy se domluvili a já v tom zase lítám chán. Dobré jítro. Dobré jítro, inženýr, dobré jítro. Vidíte, hajny, vidíte. To jste to včera vyváděl. To je tak, když člověk přebere, chlape jedna. Ale lísá se jako had. A já ho hřál na svých ňadrech. Herr inženýr, dovolte, abych jim gratuloval a provolal třikrát voják. To blázníte, jsou dneska čtvrtý, který mi gratuluje, já nevím k čemu. Moment. Přesvazuje se bídák? Prosím, tady už je to venku. Včera se konal na zámečku v Podlesí. No. No tohle. Kdo to tam dal? Kdo to byl? Já myslím, že herr Skalický. Vyloučená věc, to jsou nemístné žerty. Já mít snad ty berle nabitý takovou bouchu. Tak vy říkáte, že si ji nevenete. Poslyšte, hajní, chodí to od berlí. Ale jestli se mi ještě jednou, tak ty to mě zeptáte. Tak vás to tuto nesu na nosíka. A vy mě se ženete v Leskajci. Prosím, od ráno někde v Leskajci. Na rekonvalescenta si dovolí každej. Vy jste jako vznášedlo. Dobré jítro. Co to vidím? Zdá se mi být částečně polámáno. Spadl jste snad ze schodu? To? Spadl jste ze schodu? Nemám si už jedze. Či cestou z plesu vás nehoda jaká postihla? Či cestou z plesu? Či? No mluvte, muži letní, kam vaše tělo hapalo? Kam by hapalo? Šel jsem z plesu? Na velákovranci? Loupežnici. Ale blbost. Loupežnici. Motocykl. Radši vám. Samozřejmě. Už byl naražený jinde, zezadu. Proti mně? Jedno světlo se proti mě blížilo. Dva motocykly. Dva? Samozřejmě. Jedno světlo se proti mě blížilo po levý straně silnice. Druhý světlo se proti mě blížilo po pravý straně silnice. No a? No a? Já jsem se to namířil právě mezi ty dvě světla. No a? A on to byl kombajn! A co já se tady s váma vůbec po včerejšku vybavuju, čověče? Vy jste na mě takový zlý, já se přišel s vámi rozloučit, odjíždím navždy, co tomu říkáte? Zaplať vámu! Poznal jsem, že miluji jedině vaší Hanči. Že dneska jí milujete a zítra jí budete drbat, jo? Vždyť víte, že šlo o omyl. Já. Mluvili jsme přece každý o něčem jiném. Hančí mi jistě odpustí. Hančí možná, ale já ne. O, vás si přece neberu. My byli taky prýma děti s takovýhle manželství. My jsme to museli dohánět v inkubátoru. Ale já... Mléka nemaje, kojil byste vy? Dávali sušen. Helejte, pane profesore, Hančí si veme někoho takového, kdo se k vám pasuje, páč. To je děvče z mysliveckých, to je zelená chleb? Ale... A ne tohle, to zajíme, tuhle. Což pak já se k vám nehodím? Se k vám hodí tak olomoucký sireček do parfumérie. To jste na omilu. Oblíbil jsem si myslivost nade vše. Já. Jakmile se teď vrátím do Prahy, najmu si honební revír, zažádám si ozbrojní pas. A budete chodit střílet? Ovšem, že budu chodit střílet, teď ještě nevím, jak se s puškou zachází a z čeho se skládá. To je vám podobný, vy nemrcouchu.
Ještě ovšem taky to jediné, co pro vás můžu udělat, než nám odejdete, tedy do nenávratna. To je to jediné, co pro vás můžu. Tady byste mě pášiště... Ne, to jenom, jak mi dáte ten hub, jenom. Já jenom, kdybyste mě ještě tadyhle podržel opěrný body. Já tady mám jenom instrukční pušku. To je, o to chvilinku trvá, než se dosourám tady k tomhle. Je ovšem takzvaná puška školní. Ano. Puška školní instrukční. Chci vysvětlovat. Ano. To je puška. To jistě radši se zná, že ano, páč se již delší čas s tím obíráte. Ano. To je puška, tedy každá puška se skládá z mnoha částí. Ano. Každá puška má mnoho a mnoho dílů. Kolikrát víc než ten kapitán Klos. A já vám jenom vezmeme to zezadu, poněvadž... Aby jsme to nemuseli obracet, že jo, aby to nedržilo. Prosím, tadyhle to dřevin, to je pažba. Pažba, kohoutek, muška a hlavně. Výborně. A hlavně co? Jak? Já vám rozumím. Když vám to říkám česky, že jo. Dávejte dobrý pozor, nerozptilujte se. Pažba, kohoutek, no? Muška a hlavně! To já právě nevím. Co nevíte? Co na té pušce hlavně je? Podívejte, pane profesore, dávejte dobrý pozor, když vám to už ne... Podívejte se, jedna díra obalená železem. Druhá díra obalená železem. A ty dvě díly obalený železem, to jsou laufy, neboli hlavně hla... Já vám jí vystřel. Yes! Hlavně se mi dostal ven? Ale neboli hlavně co? Co hlavně? No, neboli hlavně! Já už vám rozumím. No tak? Takže... Na každé pušce je hlavně lau. S vámi mi to připadá jako souboj z paměti. Tam taky všechno víte. Na to vy byste zblbluli Hadrbalcovou. Jste na mě takový zlý a já vás vlastně přišel požádat o malou pozornost. Copak? Už zas něco chceš? Plete si mi dceru s Jezevčíkem a už zas něco chce? Ne, to je maličkost. To je maličkost? Ano. Tak se si měl spít s Bernardinem, aby to bylo větší. Maličkost je, oč vás chci nyní požádat. Co pak? Já bych chtěl mít ve... Já! Neviděl, takže dovolíte, tak zlikviduj tu trapnou záležitost sám. Je vám nepříjemné, že se vaše jméno ocitlo v novinách vedle mého? No co pak to, ale dovedu si představit, jak je nepříjemné vám, že se moje jméno ocitlo vedle vašeho. Dobrá, ale co budeme dělat? Poraďte mě to. Ale no, proč si chcete vzít toho profesora Bulžínka? Vypadám na to. Tak proč jste to říkala? Abych vás potrestala, Jiří. Tak teď trestám já vás. Co jsem to viděla? Co byste viděla? Poso!
Co pak nesmí ženich políbit svou nevěstu? Ženich? Tak ona je to přece jenom pravda. Co jsem si myslela? Pravíte, pane Jiří, já jsem si myslela, že si slečna má vzít i pana profesora Bulfínka. Toho přenechám tobě. To mě nepomůže. Už ho nechce? Co pak já bych ho chtěla pořád, ale on už nechce mě. A zase, kdyby mě chtěl, tak jeho nechce tatínek a takhle mi se nechcem. Jo, počkej, to dáme do pořádku. Jo, tak to já vám moc děkuju a přeju vám hodně štěstí, slečno. A nic se nebojím, na naší svatbě nebude nikdo smutný. Nebojím. Ano, Hanši, nic se nebojím. Ludvíčka to všecko zařídí. Jojo, všichni budou šťastní, jen já už asi nikdy. Jojo. Ha. Už je tady. Stěná, slečno. Přišel jsem se s vámi rozloučit. A jsem to věděla. Tak s Bohem. Bohem. S Bohem. Jo, jo. Jo, jo. Rozpadte si vzdych. Bude se mi po vás stýskat. Je taky. Jo, jo. Jo, jo. Tak s Bohem. S Bohem. Já už musím jít. Já vím. Vy už jste skoro asi až v lese, že? Ještě ne, ale kousek a budu v něm. Bože můj, mě to odrejde srdce. Hanči, nebrečte, nebo já vám to neřeknu. Co? Že jsem si na vás myslel. No to já ale rána. Já na vás taky. Tak jsme si na sebe mysleli, volá. Estrady. Já už musím odjet. Ale ono mě teďko napadlo, pane profesore, vy byste tady nemohl zůstat. Toč pravda, na to jsem nevzpomněl. A už jsi si vzpomněl? Už jsem si vzpomněl. Zůstanete? Zůstanu. Takže my se na sebe klidně můžeme myslit i dál, že jo? Můžeme spolu chodit. Do lesa ti. Na jahodici. No jo, ale ono mě už zase napadlo, co tomu asi řekne můj tatíček Štětivec Matěj. Ano, on je na mě jako bík na toreadora. Tak my mu to neřekneme. A nebo mu řekneme, že si na sebe myslíme. Myslíte? Hanči. Pane profesore. Hanči. Pane profesore. Hanči. Vidíš, dělou! Co to vidím? Jak se to opravdu, že jste cítila se mi tady s rodinou? Co to je tohleto? Ještě jednou! Ano, tatínku. Ne! To je číslovka. Vyhoří. Ještě jednou, ať tohleto vidím. Takhle posloucháš o se? Proč? Já respektuji, to je osobská autorita, takhle posloucháš? Puchej si! Ještě jednou, máš štěstí, že nic nemá vina, jsem tě vyděděl. Je tohleto, co vy? Proč na ní křičíte? Jestli pak vás se všechno nedožralo, najednou holka se mi chce vdávat, najednou si je to vzpomene. To samozřejmě dovolíte. Já? S tímhle tím člověkem? Nikdy! Nikdy! Proč? Co proč? Já vůbec nevím. Co? Můžeme se vidět, co jsou to laupy? Vím. Co? Železo ovalený dírama. Já! Já se zabiju o samorost. Víte, já vůbec nevím, z jaké rodiny pochází, já nevím vůbec, odkud pošel. Kde vzal původ? Já znám jeho předky, znám tohleto. Co udělal jeho otec, no? Mně! To byla nekušer. Tak co, hajnej? Volíte k tomu sňatku, nebo ne? S ním? Jen přes mou vrpu! Malinko, zakroč. Krátka, buď jim dáte své požehnání, nebo se zítra odtud postulujete. Tak, prosím. Já! Takhle se nemůžeš! Stop! Neblází ženská. Tak si teda svolení nedáš! No, matko, přeci mi je rozum, přeci nedáš svoji vlastní dceru takovýmuhle pitomci! Já jsem si vzala taky jednoho! A zaplať vámu, vydržela jsem to s ním do dneška, Hanči si ho vezme, nebo tě praští! No, polož tu hokejku, vypadáš jak zurila! Prosím, ustupuju před násilím, ale... Porož ten dopravní prostřek. Hanči, vem si ho, ať vám třeba
a už z vnuky. Panče. Výborně, v tom případě oslavíme obě svatby najednou. Pardon? Pardon, tři, prosím. My jsme se totiž právě s Lunkou dohodli, že se přeci jenom vezmeme. Když to tak dobře dopadlo, dobře, že víš, taky nějakou radost a dovolte, aby všechny ty tři svatby vystrojil já. Dobrá, ale kde? No samozřejmě na výlouce zelení. Na výlouce zelení roste pavina. Ten, kdo si dásku přivětnul, těžko odvyká. Thank you.